Nazdar lidi, tady na kaši a vítejte u velice speciálního videa z velice speciálního místa se speciálním hostem Marcelem. Čus. Čau. Dneska tady pro vás mám unboxing zbraně, kterou přinesl Marcel. Je to prej docela dost speciální zbraň a já ti za to děkuju, že jsi mi ji přinesl ukázat. Uděláme si teda unboxing, není to nějak extra zabalený, ale já jsem na to extrémně zvědavej. Mrkneme na to a zkusíme si z ní vystřelit. A jediné, co o tyhle zbraně vím, je, že by měla být takový jako hodně vysoký úrovně, je to tak? Přesně tak. OK, tak mi řekni obecně něco o téhle zbraně a já to potom rozbalím. Tak, jedná se teda o M4, je to od Specna Arms a je to řada Prime, takže nejvyšší řada od Specny. OK, je to něco z nejnovější jako... Je to úplně nejnovější, je to venku chvilku. OK, no tak nějaký novinky pro vás. Když už se o tom bavíme, tak třeba kde se to dá sehnat? Já tenhle ten kousek mám z Anareusu. OK, dobře. Pojďme se teda na to podívat. Hezké. Mě se líbí, jak se tam takhle postavil ten jako taková zábrana. Nicméně, máme tady nějaký letáky, ty nás teďko samozřejmě nezajímají. A to, co nás zajímá, je zbraň samotná. Krásná, nádherná. Mně se hrozně líbí tenhle ten matně bronzovej finish. Uh-huh. A jinak teda váhově naprosto příjemná do ruky. To je tak nějak to, co první vidím. Jinak jsou tady určitě výklopný mířidla. Je to tak. Je to tak. Tenhle ten grip je v defaultu? Jo. Je v defaultu, jinak dneska akorát nemáme imbus na předělání, takže já ho takhle sundám, ať nám nespadne. I bez toho to vypadá naprosto krásně. A v ruce sedí naprosto nádherně. Tak jo, krom toho, že je to M-ka a vypadá hezky, hezky se drží v ruce, tak čím je speciální a výjimečná? Vzhledem k tomu, že je to Prime, tak je už v základu upgradeovaná. Jasně. Takže má spoustu hodně dobrých upgradeů. OK. Je to nejlepší poměr cena výkon. OK. Takže jestli to dobře chápu, tak je to prostě nejlepší varianta, když si nechceš nechat custom postavit kver. Přesně. Tak je to prostě taková ta top level, high end zbraň. Když chceš už jako něco lepšího. OK. A nechceš. Teď nám zaslo světlo, to se nám tady děje. My ho nahodíme hned metu. Tak jo, jsme tady zpátky, mimochodem máme s sebou 5 profesionálních světel a 4 z toho nefungují a blikají. Dneska to nevychází úplně podle představ. Každopádně, doufám, že aspoň na videu něco vidíte a my budeme pokračovat v ukázce téhle z té zbraně. Tahle ta zbraň teda, jak jsi říkal, tak je krásná zvenku, určitě i krásná vevnitř. Přesně tak. Co má vevnitř? Vevnitř máme brushless motor, začneme od spoda. OK, takže v pažbě? Přesně tak. V rukojeti, jasně. Máme tady CNCčkový mechabox. OK, jasně, vysvětlíme, co je CNCčkový mechabox. To je frezovaný z hliníku. Je to víc, že to prostě vydrží. Většinou se CNCčkový upgradujou, jo? Takže máte normální a dáváte tam CNCčkový, tak tady je to už v defaultu. Co dál? 8mm kuličkový ložiska. Hezky, takže hezky, hezky. Hezky točí. Jasně. Kola jsou taky precizní. Je tam spíst s celokovýma zubama, takže všude kovový zuby, takže se to nestrhne. A okay. Je tam ten DCčkový hop-up. Okay. A 602 precizní hlavně. 602, OK, dobře. Tak to většinou se dávají 603 a to už jsou dobrý. Mm-hmm. A 602 je jako ještě. 602 ještě je fakt jako top, co já si dávám osobně do AEGček. 601 už to je nebezpečný. Jasně, takže nedávat do toho takový ty žlutý kuličky, co? No, můžeš to zkusit, ale chci být u toho. Jo, dobře. No, ještě něco, co by stálo za zmínku v tom vnitřku? Čili ne? Asi jako teď v hlavě nevydoluju nic. Ne, v pořádku, tak já po tobě nepotřebuji, abys nám tady dělal přednášku. Já jsem rád, že Marcel nám tady přinesl tuhle zbraň na ukázku. Vidíš. Teď jsem si vzpomněl, když jsi mi to řekl. Ano. Je v tom programovatelná procesorovka. Jasně, no OK. A já jsem viděl na krabici Bluetooth, takže bude i nastavitelná přes Bluetooth. Vidím tady ještě plochou spoušť. Je to tak, je nastavitelná jak manuálně, tak přes procesorovku. OK, takže si ji můžeš nastavit třeba na binár? Můžeš si ji nastavit na binár,
můžeš si tam dát hair trigger, takže fakt jako můžeš být speed softer jako blázen. Nice. Jinak je to fakt příjemný, je to fakt příjemný do ruky. Mně se líbí mít jako porovnání od takových těch klasických základních zbraní až po tenhle ten fakt high-end level. To by bylo asi k nějaký představení téhle zbraně, ať tady nejsme zase úplně celou hodinu. A pojďme si z ní vystřelit. Doufám, že uvidíte, jak budeme střílet. S těma světlema máme trošku problém. Je tady fakt velká zima, jakože hodně velká zima. Ale vybrali jsme si tady pro vás speciální industriální prostory dneska a očividně to nebyl úplně dobrý nápad. Nicméně, tady pro dnešní video, tak pojďme teda si z ní nějak vystřelit a já jsem na to reálně hodně zvědavý. Tak jo, tak jdeme na to. Střílí to teda naprosto krásně, jako ten zvuk, i tím, že jsme tady takhle jako hezky ozvěnou pobůstěný místnosti, ale ten zvuk je naprosto krásný. A ta odezva je úžasná. Moc pěkný. Můžu zkusit full auto? Dej ho tam. Já. Tohle je hezký. Tak, OK. Dobře, a teď tam máme nějaký kelímky. Pokusíme se je trefit, i když teda ty světelné podmínky tady v té místnosti jsou úplně tristní. Kdybychom měli třeba nasvětlovací uličky a nasvětlovák, tak bychom aspoň viděli, kam to lítá. Ale nicméně, pokusíme se. Chceš se toho zhostit jako první? Měle rád. Ok, nevím, co tam máš teď, jestli safe nebo semi nebo full. Mám tam full auto, tak právě. Ono je přesto fakt blbě vidět. Úplně strašně. Já třeba vůbec nevím, kam to lítá. Tak počkej. Jo. Yes. Aspoň jeden. Ono se to asi nezdá, ale my tady ty podmínky světelný a hlavně jako... Není to ideální. Asi úplně nejhorší, jak to mohlo být. Ale ta odezva je naprosto krásná. Víš co? Počkej, uděláme to jednodušeji. Vím, na co myslíš. Tak by to šlo. Je to hezký. Jako, dobře, dokážu uznat, že rozdíl mezi takovou tou úplně klasickou M-kou, takový ten vstupní level, i když jsou dneska už fakt jako hodně vymazlený, a tímhle je znatelný. Jako, opravdu ten pohyb vevnitř, všechno to klape, všechno to, a hlavně ten zvuk. Ten zvuk je naprosto perfektní. Je to hezký, je to moc hezký. Čili já ti obrovsky moc děkuju za to, že jsi nám dneska přinesl tady do videa ukázat velice zajímavý kver. Za to nemáš vůbec zač. Kdybyste chtěli více ukázek takhle, protože já jsem zatím ukazoval jenom zbraně, který mám, který vlastním, ale samozřejmě znám spoustu lidí a znám hlavně Marcela, který je podobnej blázen jako já, tak můžeme udělat i nějaký takovýhle ukázky zbraní. A já si myslím, že by si to zasloužilo, protože těch zbraní, které jsou hodně zajímavý, tak je na světě docela spoustu a já rád je dám do videa. Takže tak. Takže dejte mi vědět, co si o tom myslíte. Já ti extrémně moc děkuji za zapůjčení této zbraně. Nemáš vůbec zač. No a ode mě to bude pro dnešek všechno, respektive od nás. Děkuji, že jste koukali na tohle video. Nám tady podmínky dneska fakt nevyšly. Není to ideální. Ale snad to i tak bylo fajnový a zhlídnutelný video. Takže díky za sledování, mějte se krásně a zase u nějakého dalšího videa. Zatím čus. Čau.